Hříchy pro Pátara Noxe Někdy je život jiný, než by měl být, a pak je dobře jej změnit, pokud to jde. Protože to skoro nikdy nejde, je příjemné aspoň se uchýlit do světa vymyšleného pro takové případy. Do Londýna každého z nás, kteří chceme zapomenout. Kudy rachotí holmsův kočár a kde vražda není hřích. Kde je to hra? Od jak živa jsem jí rád hrál, a tak jsem se vymyslel tyhle hříchy ne proti desateru z dávných hodin katechismu, ale proti přikázání jistého pátera, jenž kdysi také vraždíval v tom krásném městě Sirakonana. Jmenoval se Ronald Arbutnot Knox. Žil v letech 1888 až 1957. Byl to anglikán, ale konvertoval k katolicismu. Udělal slušnou církevní kariéru a není bez významů v teologické literatuře. Byl také přítelem mnoha spisovatelů, mezi nimi J.K. Chesterton. Snad od něho se nakazil láskou detektivkám. Nejenom, že je četl, sám je také psal. Spíše než svými romány zůstane však v historii žánru dvěma teoretickými výkony v pravdě čestertonského ducha založil homologii zábavnou pseudovědu, když jednou žertem napsal esej, v níž fiktivního detektiva líčil jako historickou osobu a vymyslel si desatero, které najdete za touhle předmluvou. Bylo to v době zlatého věku anglické detektivky a její čelní pěstitelé v čele s Chestertnem a Anthony Berklem alias Francisem Ilzlem Založili slavný detektivní klub, spolek pěstitelů vymyšlených homicidií. Jako každý řádný spolek, i tenhle klub potřeboval stanovy. Našel je v Noxově desateru. Teolog, honěný v tomistické logice, vytvořil tu uznávaný nejlepší kodex toho, co se smí a co se nesmí v detektivce. A já jsem vzal to desatero, z hlíny povědomých zdrojů, jsem uplácal ideální ženu, v jistém smyslu, platonickém, ne v tom, jemuž jistí lidé říkají morální, a dal jsem jí zhřešit. Různě, ale také tímto způsobem. Jako v každé detektivce je i zde čtenářovým úkolem odhalit buď pachatele, pak je to technickým termínem řečeno hůdanit, nebo motiv jeho činu, why done it, nebo jak byl čin spáchán, how done it, a nebo konečně najít odpověď na všechny tyhle tři otázky. Pro usnadnění nesnadného úkolu je hlavní otázka každé povídky označená v potitulu. Nebo čtenářův úkol je zde mimořádně nesnadný. Na rozdíl od jiných detektivek měl by také poznat, proti kterému přikázání desatera pátera Noxe tak která povídka řeší. Každá řeší pouze proti jednomu a jejich jenom deset. Poznat ovšem, jak každý zkušený čtenář takto pokleslé literatury ví, neznamená uhodnout, ale vydedukovat a logicky dokázat že se to mnohým čtenářům podaří a tom nepochybuji. Doufám jenom, že ani ty ostatní hříchy veselé smutné dívky, která je tu poněkud neuvěřitelným holmsem, čtenáře nepopudí. Eva sice občas mluví tak, jak se nepíše, a třeba, že je to svobodná slečna, dělá to, co je lidské a dělají to všichni. Po světě chodí nemorálnější charaktery, například jeden stárnoucí poručí. Ale ani on přes svoje nevhodné tužby není snad z nejhorších. Desatero Ronalda Arbutnota Noxe První zločinec musí být někdo, o němž je zmínka brzo na začátku příběhu. Druhý všechny nadpřirozené nebo nepřirozené faktory jsou zcela vyloučeny. Třetí Není přípustná víc než jedna tajná místnost nebo tajná chodba. I ta je přípustná pouze tehdy, odehrává se ději ve stavbě, kde lze takové zařízení předpokládat. Čtvrtý nesmí být použito žádného dosud neobjeveného jedu ani přístrojů a metod, které vyžadují dlouhého vědeckého vysvětlování na konci příběhu. Pátý příběhu nesmí vystupovat žádný číňan. Šestý, k nesmí detektivovi do pomoci náhoda, ani nesmí být veden nevysvětlitelnou intuicí. Sedmý, pachatelem nesmí být sám detektiv. Osmý, detektiv nesmí odkrýt žádnou stopu, aniž ji hned neodhalí také čtenáři. Devátý, duchem chudý přítel detektivův, jeho Watson, Nesmí zatajit žádné myšlenky, které se mu honí v hlavě. Musí mít inteligenci mírně, ale jen velmi mírně podprůměrnou. Desátý, nesmí se vyskytovat dvojčata nebo dvojníci. Pokud se mi nepoznáte, proti kterému přikázání ta, která povídka hřeší, počkejte několik vteřin po povídce a dostanete rozřešení. Intimní záležitost. Hřích první. Houdanit. Osoby, jak přicházejí na scénu. Poručí Borůvka, detektiv oddělení vražd, jenž měl výčitky svědomí. Plavovlasá trestankyně. Její životní filozofie nebyla bohužel zrovna optimistická. Režisér Rudolf Weir. Vyšel se na Barandov se zajícem. Magistra Kořenáčová. Nemelovala pořádek. Astronom amatér konal pozorování i při zcela zatažené obloze. Petra Hejduková, zajíc studující medicínu. Petr Weir posluchač damu. Otcovi milinky ho nezajímali. Doktor Hejduk měl z něčeho strach. Pacientka sanatoria vyjela se na noční výlet. Poručík Borůvka si v duchu říkal, že ho do ženské trestnice přivedla pracovní svědomitost. Když o věci cestou ve služebním voze přemýšlel, byl ochoten připustit, že na to měli podíl i výčitky svědomí. I v nejhlubším zákoutí duše však kategoricky popíral, že by to byla poněkud povadlá tvář světlovlasé dívky v hrubé vězenské kazajce. Popíral to, neboť to byla pravda. Dívka seděla v pusté hovorně z druhé strany stolu, pokrytého vyřezávanými srdci i jinými, méně slušnými symboly lásky. Poručíka napadlo, jakým zázrakem se sem vlastně dostaly ty řezby, když hovory přes takový stůl se vždycky přísně střeží. Jenom praxe starého kriminalistu už dávno poučila, že mezi nebem a zemí je skutečně mnoho věcí, a jen málo které lze vysvětlit pouhým rozumem. A ostatně, pomyslel si, možná, že stůl nebyl vždycky tady a snad za ním se dávaly jiné dívky, ne takové jako je tahle. Teď, když viděl její tvář bez kamufláže kosmetických prostředků, roky se nedaly utajit. Pěta třicet, Nebo víc? A nebo o něco míň? Ale byla to štíhlá mladá žena – i pod kazajkou vyrobenou patrně z látky na koberce si poručík všiml útlých dívčích ramínek a šedivé, daleko od sebe posazené oči ho spolehlivě knokautovaly, třeba že byl ve věku, kdy se mu líbily spíše zajíčci. Spíše snad, jenže poručík byl snadno přístupný každé kráse. Dívka se u soudu nikdy nepřiznala, proto měl poručík špatné svědomí. Ale všechno svědčilo proti ní a tak ji odsoudili. Poručík měl nepříjemný pocit, že co si zanedbá. Ale všechno přeci opravdu svědčilo proti ní. Pitva neklamně prokázala přítomnost hyoxinu a hyoxin byl jed, který bez vysvětlení chyběl v zásobách magistry Kořenáčové. Vyšlo rovněž najevo, že magistra je morfinistka v pokročilém stádiu – takže opatřit si cokoliv z chaotických zásob lékárny nemohl být pro její podnájemnici problém. Mimo to aspoň k jednomu trestnému činu se dívka přiznala. S pomocí magistry a občas i bez jejího vědomí zásobovala své půlnoční kolegy Dexfen Metrazinem. A kromě toho měla klasický motiv ke klasické vraždě jedem. Věty protokolu uvízly poručíkovi přesně v paměti. Prokurátor, slečno světkyně, vyprávějte nám, co jste uviděla v úterý 7. června asi ve tři hodiny odpoledne na chodbě přečatnou režiséra Vejra. Světkyně, šla jsem právě z maskérny a jdu kolem dveří pana režiséra a najednou z nich vyletí Adamová celá ubračená. Prokurátor, slyšela jste, že by obžalovaná při té příležitosti něco řekla? Světkyně? Slyšela. Mezi dveřmi se otočila a dovnitř řekla, přesně tedy zaječela, počkej ty, řekla hrozně zprostý slovo. Je to fakt, pane poručíku, řekla dívka v kabáci z kobercové látky. I když se teda dnes tomu sama dívím, i při mým poměrně mladým věku už bych měla mít rozum. Jenže co je to platný, Ženská ho prostě nikdy nemá. Já můžu mít hlavu jako účetní, jakože mám. A pak na mě sedne růžový opojení a chovám se jako své hlavička. To vy neznáte. Poručíkovi takový stav ovšem neznám nebyl. Chtěl něco poznamenat, ale dívka ho nepustila ke slovu. A kdybych to tomu holomkovi aspoň byla udělala? kdyby ho aspoň měla na svědomí jako šura, zarazel se. Jako kdo? Zeptal se poručík ostražitě. Ale jedna taková už je taky pod zámkem. Nebojte se, pravila dívka. Tady v base je to taková místní královna. Vůbec nemaká. Všecko dělají cekánky za ní. I manikúru jí dělají, a dávají ze svých porcí, že už dvakrát je taková, než když jsem přišla. Proboha, proč? Úžaslou poručík. Ale on je milej praskal četníkům. SMB teda. Odsoudil ho tajný cikánský soud a Šura ten rozsudek vykonala. Pak z něj cikáni udělali fašírku, zašli ho do chcíplýho koně a hodili do váhu, jenže když se ku nadmul, to je mi líto, že tu musíte být v takové společnosti, pravil poručík. Proto jsem taky přišel. Co pak společnost není špatná? Mám tu kamarádku Anču Preclíkovou, tamy. Dívka se opět zarazila. Málem podlehla vrozené povídavosti, a vyzradila poručíkovi tajemství týkající se zlatých předmětů z jisté loupeže, úspěšně provedené přítelkyni Ančou Preclíkovou. Z tohoto zlata jehož úkryt Anči nevypáčili, měla dívka přislíben podíl, až je pustěj. V poslední chvíli však dívka naštěstí zmlkla, s podezřením pohlédla na poručíka a uklidnila se. Uviděla kuletou poručíkovou tvář, Modré oči a kompletní soubor fyziognomických znaků, prozrazující člověka prostého, důvěřivého, a spíše naivního, v některých věcech až k hranici omezenosti. Jak může být tenhle strejda detektivem? Pomyslela si, napomenula se v duchu zapovídavost a hned zaspustila. Prostě jsem do něj byla udělaná, pane poručíku, že už to víc nešlo. To jsem ale já. Když už, tak už. Ale jestli se odsud dostanu, tak houby láska, houby citový vztahy. Jenom pro zdraví a čistě z vypočítavosti. To vám přísahám. Přišel jsem, abych vám pomohl, pravil poručík pompézně a trochu bez souvislosti dívku, zvyklou uvažovat vždycky hned o nejhorším, napadlo, není-li to vlastně nemravný návrh, který by navazoval na její poslední prohlášení. Poručík se však v té chvíli tak přesně podobal postavě lidových skazek zvané Jeliman, že tu myšlenku okamžitě zapudila. Jste hodnej, řekla. Akorát škoda, že vás to nenapadlo dřív. Kriminalista se začervenal a dívka si toho všimla. Narovnala si pramínek vlasů, který se jí svezl přes šedivé oči. Poručík si pomyslel, že jí to přes ty oči vlastně slušalo. Prostě, pro mě to byl Bůh, pokračovala. Ne proto, nebo jenom proto, že to byl slavný režisér a že mi svěřil tu roličku. Věřila jsem mu prostě, Měl takový ty řečičky, já je samozřejmě slyšela už moc krát za těch, za ty léta, co mi je říkali, různý. Takže mi měl být jasný ten jeho druhý plán. Vykládala a poručík zasmutnil. Na rozdíl od dívky, jež trochu trpěla literárním komplexem, nebyl literárně příliš vzdělán a zmínka o jakémsi plánu v něm zbudila podezření, že se přece jen asi do něčeho zapletla. Jenomže, mluvila dál a přes šedé oči zamrkala na víčka. Byla jsem zase jednou dokonalá své hlavička nevěstou, pane poručíku, a proto mě to taky tak sebralo, když jsem ho uviděla s tím zajdou. V tom momentě jsem se feminizovala do krajní trapnosti. Vyvedlo vás to z míry, ano? Zapátral poručík. Jo, pravila kývla. Představte si ale mojich situaci. Své hlavička, jo? V sedmým, celým vyvatovaným nebi. Žahavá do dělání dobrých skutků. Tak jsem ty barandovský terasy vzala za lidku, protože ty přijel přijal tuzexovej milej z Itálie. Mně začínala šichta v lucerně až v jedenáct, tak jsem mi píchla a sotva vylezu na pódium a spustím, dobrou zprávu já přináším vám, tak houby dobrá zpráva. Vidím je hnedka u prvního stolku z kraje u parketu. růdu s tím zajdou, jako. Pane poručíku, to byl takový šok, že mi došel až se spožděním 12 hodin. A já nejenže jsem se na ně musela dívat, Nejenže jsem byla povoláním nucena sledovat Rudovu rychlométodu, co jí použil taky na mě, a, do to, a to do všech detailů, pane poručíku. Ale ještě jsem k tomu musela prospěvovat, že žádný člověk už nemusí být sám, poněvadž the show must go on, víte? To je takový přísloví, co mají americkí herci, že představení musí pokračovat, i kdyby nevím co, třeba to, co se stalo mně. A já z toho byla tak štajv, že jsem tam po zpívání zůstala stát u mikrouši jako solný sloup. Jarda štrudl mě musel drcnout do zadku saxofonem, tak jsem byla zafixovaná. A v tom se oni sebrali a odešli, zaháknutý do sebe, a ruda jí hustil medový slovíčka do toho jejího pitomího osmnáctiletýho prasečího ouška. Promiňte. Omluvila se. Vězeňskou zelení tváře prostoupala jakási narudlá temnota. Mně už je to fuk, víte? Pravila potom nepřesvědčivě. Jedině, když si na ten moment vzpomenu, tak pokaždý, a tím spíš, že já jsem toho zajdu hned poznala, že jsem věděla, že je stejně stará jako Péťa a mohla by to být Trudová dcera. A von ten... Z... Promiňte, znovu se omluvila a šedivýma očima zavadila orybí oko poručíkovo. Poručík neviděl v té chvíli ty oči, ale ten článek a ty fotografie. Role sourozenců svěřil režisér Weir zajímavé dvojici. Bratra bude hrát Petr Weir, studující damu, režisérův syn. Jeho sestru, mladá studentka medicíny Petra Hejduková. Už schoda křesních jmén má jistý půvab, ale ještě pozoruhodnější je jiná okolnost. Třeba, že pan Vejr mladší má na křesním listě uveden jako rok narození 1948 a slečna Hejduková 1949 jsou ve skutečnosti stejně staří. Petr Weir se totiž narodil několik minut před půlnocí na Silvestra 1948, zatímco Petra Hejduková spatřila světlo světa několik minut po půlnoci 1. ledna 1949. Bůh ví, není-li v tom něco osudového. Takto to napsala i se třemi tečkami paní redaktorka Malinovská ve Vlasti, v tom časopise pro ženy, sice socialistické, ale přesto ženy. Článeček provázala fotografie dvou mladých tváří přitulených k sobě spíše jako snoubenci než jako sourozenci. Fotografické aranžma reportérky toho výtečného časopisu. Mělo snad naznačit, jakým směrem bude se ubírat osudovost se třemi tečkami. Petra, pravila dívka s citelnou nechutí. Když už takovej zajda, kdyby neměla aspoň takový pitomý zajdovský jméno, takový módní, pravila hlasem plným jedu a opět se omluvila. Nezlobte se, tak jsem to prostě nezvládla. A druhý den jsem se u něj šatně sfeminizovala do trapnosti. Ztratila jste nervy? Pravil poručík nejistě a v duchu zapátral ve slovníku své dcery Zuzanky. Ta však dosud sama patřila do kategorie zajdu a její jazyk nebyl do té míry intelektualizován. To vám Bůh řekl, že ztratila, odvětila dívka. Poručík o ní věděl ze spisu, že už od roku, kdy se narodil Péťa Vejr, živila se prospěvováním po estrádách a později po nočních podnicích, když je zase začaly otevírat. Hlavně v pohraničních oblastech, v Eldorádu novodobých zlatokopů, v Uranovém impériu okolo Jáchymova. Tedy od to jisté zhrubnutí výraziva pomyslel si služebním jazykem a omluvil jí. Ztratila úplně bez zbytku, pokračovala dívka. A vynadala se mu do sviní. Promiňte, práskla jsem dveřma a to mě zrovna viděla ta maskérka. A už to jelo, už jsem se vezla. Vy jste byl u toho, tak víte kam. Aspoň se nemusím omlouvat. To poručík věděl. Dramatický sled neblahých událostí zachycovali soudní spisy. Prokurátor. Vy, slečno Synková, jste tedy pracovala ve štábu pana režiséra Vejra jako takzvaná klapka. Můžete nám vylíčit, jak se vám jevilo chování zavražděného k obžalované ve středu 8. června, tedy den potom, co došlo k výstupu na chodbě před Vajrovou šatnou, jak nám to popsala světkyně Mozelova? Světkyně? Pan režisér byl od rána ve špatný náladě a nejvíc to schytávala Adamová, myslím obžalovaná. Ona měla ten den první dva záběry. Pan režisér na ní, no ne, on nekřičel, ale mluvil tak ironicky, víte? Schazoval jí. Třeba jí řekl, pro boha slečno, když už se to nedá spravit maskováním, musí se aspoň podle intonace zdát, že je vám 25. Prokurátor? Jak na to reagovala obžalovaná? Světkyně? Normálně, rozbrečala se. Ona měla vůbec celý den vlhko v optice. Musel jí v jednom kuse přepudrovávat a... Prokurátor přerušuje světkyni. Prosím, Světkyně? Prosím? Prokurátor? Říkala jste něco o optice. Nic tak zavánějícího špionáží na dívku sice neprasklo, ale stejně to s ní skončilo špatně. Poručík hleděl na její bledou tvář a najednou si uvědomil, že jí v duchu označuje pojmem dívka, ačkoliv mohla být zuzančinou matkou. Nemohl si však pomoci. Nebyla věkem nebo buhvíčím z kategorie paní Borůvkové. Uvědomil si nebezpečí toho, spojuje-li se žena trestančina věku, muži jeho věku, v duchu s tím oroseným slovíčkem. Zatřásl hlavou a uslovně zaspomínal na jiné místo soudního protokolu, kde se znovu hovořilo o optice. Prokurátor? Vy tedy, pane svědku, bydlíte ve vile, v níž je přímý výhled na velu obžalovaného. Svědek? Ano, prosím, rovnou přes ulici. Mám tam na tarase dalekohled, dělám amatérsky do astronomie. Prokurátor, co jste viděl večer den před vraždou, to je z v okně prvního poschodí? Svědek? Tam má, nebo měl, pan režisér ložnici. Už bylo tma, asi v devět se tam najednou rozsvítilo. Já se zrovna koukal na večernici a v té ložnici jsem uviděl támhle slečnu. Prokurátor? Obžalovanou? Svědek? Ano. Ruku měla na vypínači, ale v tom za ní přišel pan režisér a zase zas. Pak se přes okna zatáhly záclony a zase se rozsvítilo. Prokurátor? A neslyšel jste nic? Svědek? Slyšel. To ale až později. Tak kolem jedenáctý. Naproti ve dělala nějaká ženská divy. Prokurátor? Chtěl jste říci křičela? Svědek? Jo, křičela. Bylo to slyšet až ke mně do ložnice. No jo, pravila dívka. Feminizace na úrovni naprostý primitivizace. Já mu tam totiž přišla hodit tu roličku do ksichtu. Měla jsem takovou uhozenou teorii, že tím ho naštvu, poněvadž bude muset ty dva záběry přetáčet s nějakou jinou, a to stojí prachy. On vaší rezignaci přijal? Kliďánko, pravila dívka. Já měla totiž o tom, co stojí film, představě jak malej Moricek a to světlo v ložnici po mně zás poněvadž si všim, že nemá zatažený záclony. V tom byl zaslon jak malej moricek. Myslel si, že se to neví. A pak mi udělal přednášku. Hroznou teda. O čem? To vám nemůžu opakovat. Prostě, no asi měl pravdu. Vo ženských. Mluvil o nich jako o drůbeži, víte? Z takový ty svý pitomý chlapský nadřazenosti. Pravdu asi měl, jenomže vlastně třeba neměl. Taky přijde na hodnoty, že jo? Který jsou vyšší a který nižší, chápete? Poručík nechápal, ale přikývl. Jestli láska se zpytomněním jakožto průvodním jevem, pravila dívka. A nebo ten jeho chladný psí čumák, samej mozek a samá surovost. To máte pravdu, přikývil poručík. Všechno záleží na tom, jak se to vezme. Takže došlo k nové háce, kterou v noci uslyšel svědek? Došlo k té feminizaci, ne k háce, vzdychla dívka. A ten svědek je pěkný šmírák, dědek odpornej, vole zlej. Instaluje si na to hvězdářský dalekohled. V pěkný večernice pozoroval praselák. Opět se skoro rozčílela ale ovládla se. Ale to nic. Já byla tak blbá, že jsem se ještě druhý den chytla za nos, jestli jsem se s tou rolí neunáhlila. Ne, že bych litovala, že už ji nemám. Ne moc aspoň. Ale jak jsem byla za tu sextánku, tak mi napadlo, že mu třeba křivdím a že tu Petru převobsadil kvůli mě. Kvůli té scéně, co jsem mu soukromně sehrála v úterý v jeho šatně, jak mě přitom viděla maskérka. Jenže tohle jsem ten večer u ní ještě neviděla. To jsem se dověděla až druhý den, že tu roli nebude hrát Petra. Ten večer mi neřekl nic. Klidně mě nechal strapňovat se před tím dětkem od naproti. Jo, houby se mu křivdila. Převobsadil jí bůh ví proč, ale určitě ne kvůli mě. Poručík ovšem věděl, proč se režisér rozhodl rozbít tu ideální dvojici mláďat k zulípání, půvabnou téměř incestuálně. I o tom byla ve spisech naprosto věrohodná historka. Vlasta, ten časopis, se mi dostal do ruky v pondělí. Přinesla mi je do ordinace jedna pacientka, jestli prý jsem to už viděl. A když já, že ne, tak abych se prý podíval, jak to Petrušce pěkně sluší. Byl tam ten článek, že naši Petru obsadil Vejr, aby hrála s jeho synem ve filmu. Jenomže něco takového jsem nemohl připustit. Proč? Podívejte se. V naší rodině se doktorské řemeslo dědí. Už pradědeček byl doktor a děda a můj otec taky. Já jsem první, kdo nemá syna. Nemohl jsem bohužel mít děti, trpím testikulární azospermi. Chci říct, že už jsem nemohl mít víc dětí. Štafetu musela proto převzít Petruška, ale ona to udělala docela ráda. Už od malička chtěla být doktorkou a první ročník na fakultě jí dopadl výborně. A teď se do toho, prosím vás, žijte. Taková holka, hezká, veselá, výborná medička a najednou se dostane k filmu. To jsem vám zapomněl říct jednu důležitou věc. Její matka, moje nebožka žena, byla herečka. Ne, že bych přeceňoval dědičnost, ale prostředí dělá hodně. Doma žila Petra pořád, abych tak řekl, v ovzduší dezinfekce. A kdyby teď přičichla k filmu, ke slávě, ne, to jsem nechtěl riskovat. Tak jsem se vypravil za rudou správně, za Vejrem. My jsme staří známí, ještě z Gimplu, a s jeho manželkou vlastně Rudu seznámila moje první nebožka žena. Stýkali jsme se ještě nějakou dobu po jejich svatbě. Hráli jsme tenis, jezdili na chatu, no jak to tak bývá. Ale Ruda pak dostal angažmá v Praze. To víte, jakou pak budoucnost má filmový režisér v Brně – jeho tchán byl šéfem nějaké tvůrčí skupiny na Barandově, tak naše styky přestaly. Mě sice pak přeložili do Pardubic, jenže to znáte, už nebyl čas. Jednou dvakrát jsem se s Rudou viděl, když jsem byl služebně v Praze. Jinak nic. Děti se prakticky neznali. A tak jsem se tedy za ním vypravil. On dal tu roli Petře stejně jen proto, aby mi udělal radost. Ale když se mu všechno vyložil, jak se pojím, aby z Petry nebyla mizerná filmová hvězda, když z ní může být dobrá doktorka, Ruda to uznal. Petra? Ne, tady jsem to neřekl. Ruda mi že on jí to taky neřekne. Že se vymluví na kamerové zkoušky nebo na co. Že Petra není fotogenická. Že je? To já vím. Až moc. Je to moje dcera, ale snad to smím říct a nebude to vypadat jako sebechvála. Kdyby to nebyla moje dcera a kdyby mě bylo o čtvrt století míň. No jo, uhodzte. Toho jsem se taky bál. Petr je kluk jako pana. A vyštudovat medicínu, to se dá těžce stěhnout s jinýma starostma v hlavě, nebo dokonce smrnětem v kočárku. Ne, ne, já chci s Petry mít doktorku a pro ní bude taky mnohem lepší, když bude umět pořádně diagnostikovat appendicídu, místo aby hrála štěky ve filmu nebo obsluhovala nějakého hvězdu manžela. Tak jsem to Rudovi řekl všechno tak, jak jsem si to myslel a o mě poslechl. A ještě několik věc udivené výpovědi studující medicíny Petry Hejdukové. To je fakt. mě to bylo divný, že mi tu roli najednou zazal. A to o těch kamerových zkouškách, to by mohl vykládat leda tak nějakém husičkám z filmáče. Já si myslela, že se na mých kvůli té face. Prokurátor? Kvůli face? Světkyně? Dala jsem mu facku, když mě vez v taxi z Barandova. Moc na mě pracoval a úplně bez dovolení, tak jsem si řekla, ono to asi bude pravda o těch režisérech, že se za roličku musí jaksi platit činy, rozumíte? Prokurátor? Nic nezamlčujte. Světkyně? Já nemám co. Jenže to mi za ta rolička za to nestála. Tak jsem se na celou slávu stříbrného plátna vykašlala. Stejně jsem to kvůli ní měla nahnutý s jistolkou, a táta by byl strašně smutný, kdybych pukla u Ríga. A už jsem o tom pak ani nepřemýšlela, proč mi vlastně tu roli vzal, ale... Prokurátor? Dopovězte, prosím. Světkyně? No, že ji ale obsadil takovou napodobeninou, to teda... Takže mi to vlastně teď je divný, proč mi tu roli vzal. No, asi mu tam ta byla povůli, takže... Prokurátor? Děkuji, slečno, to stačí. Kde pak? Kvůli mně by ji nepřevobsadil, vzdychla dívka. I když jinak to byla záhada. Viděl jste tu Laštovičkovou, co ji ještě stih osobně angažovat, než, než jsem ho podle vás vodělala? Podle mě ne, slečno, pravil poručík dočeně. To bych tu dnes neseděl, Věřím vám, že jste neviná, ale potřebujeme důkazy. Jestli mi k osvobození budou stačit tak fóroví, jako stačili k odsouzení, má vladívka rukou. To si ale nedělám iluze. Takové je život. Dostat se do trablu je vždycky mnohem lehčí, než z něj vybruslit. Ale tu laštovičkovou jste viděl? Viděl, přiznal poručík. Tu roli hraje. Film dotáčí režisér Burdych a ona, ta slečna Laštovičková, inu. A vzpomněl si na výslech režisérova asistenta? Volal, to bylo v úterý, den před vraždou, asi v osm večer. Zrovna u mě byla redaktorka Malinovská, tak to hned druhý den dala do Lidové demokracie abych okamžitě ještě v noci sehnal Laštovičkovou, že převezme tu roli místo Hejdukový. Já chtěl něco namítnout, ale on jenom tak řekl, že Hejdukový to zakázal tatínek a že se s tím nedá nic dělat a se s telefonem. Malinovská to pak ráno v novinách rozmázla, že Petra Hejduková se role vzdala na přání oce. Údajně prý, aby jí práce na filmu nepřekážela při studiu. Ale kdo prý ví? Rozum zůstává stát, vidíte? Laštovičková, rozhorčovala se dívka. Vyhodí takovýho cukrouška, jako je ta kráva Hejduková, a najme si v obličejík, který jde zabírat jenom ze zadu, aby se všichni v kyně nepolekali. To mi teda vysvětlete. Dívka se málem rozohněla, vězenskou šedí zázračně prosvětla bezmála svěží barva. Je to asi velice živá dívka, zauvažoval poručík. Tím smutněji musí být v base. A opět ho bodla výčitka svědomí, že si v tomhle případě trošku zalajdačil. I když, pokud mám být upřímná, řekla dívka, a opět si schrnula z krásných očí světlou kadeř. Mně se Laštovičková, jaký to je ciferník, k mladému Vejrovi hodí nějak líp než Petra. Já nevím proč, ale tam ty dva. No, nepovím vám proč, ale ty mi k sobě nešli. Ne? Poručík se upřímně podivil. Vytáhl z náprsní kapsy fotku vystřiženou z vlasty. Dvě hlavinky, chlapecká a dívčí, se na ní k sobě tulely v přepěkném aranžmá. Podal fotku dívce. Kde pak? Pravila trstankyně. Nejdou mi k sobě. Tohle by špatně dopadlo. Co? To nevím. Ten film asi. Nebo by došlo ke karambolu mezi nima dvěma? Zkrátka, vám na nich nepřipadá nic šejdrem? Fotka putovala zpátky k poručíkovi. Šejdrem? Poručíkovi nepřipadalo na fotce nic šejdrem. Hleda, že mladí lidé vůbec mohou být takhle hezcí. Vzpomněl si na jednu podobnou fotografii, která kdysi zvětšnila jeho samého a jeho sestru, když jim bylo asi jako těmhle. Fotografii tenkrát ani nevystavil ve skřínce na kosteleckém korze. Byli si se sestřičkou strašně podobní, a vše, co se dalo říct o poručíkově vzhledu ve věku 18 let, bylo, že téměř ideálně stělesňoval jinou postavu z ledových rčení nazývanou Jan z Bezu. Opravdu, odkašlal si. Nevím, co by na nich mělo být divného. Mně připadají jako ideální dvojice, myslím, do filmu. Vám ne? A zase putovala fotografie přes stůl. Dívka na ní zacílila šedivé panenky, svraštila plavá obočí. Mezi obočím se jí udělala vrázka. Poručík na ní pohlédl, dívka to zaregistrovala a vrázka zmizela. Co pak to? Pravila pomalu. Ideální milovnická dvojice možná. Jenomže v tomhle filmu měli hrát sourozence. Zamyslela se, zmlkla. Prostě nevím, řekla. Asi je to ženský instinkt, kterým jsme my, drůbež, proti pánu tvorstva, v občas ve výhodě. A nebo vy snad taky máte instinkt, pane poručíku? Nemám, pravil smutně poručík. Pracuji čistě jen dedukcí. A pak mi také někdy. Trochu se začervenal. Pomáhá náhoda. Kdyby vám tak chtěla pomoct se mnou, vzdychla dívka. Taky bych chtěl, pravil poručík, ještě chvíli byl růžový a náhle zrudl. Dívka k němu zlédla šedivýma očima a instinktí, co si napověděl. Bohužel nebylo to nic, co by mohlo dokázat, že v noci ze středy na čtvrtek z 8. na 9. června nezavraždila režiséra Rudolfa Vejra v jeho vile skinem. Naopak, všechno ukazovalo na ní. Poručík si to znovu a znovu uvědomoval, když si večer nad jejími spisy zacpával uši, aby neslyšel, jak jeho potomci, osmnáctiletá Zuzanka a třináctiletý Pepíček holdují vedle Big Beatu? Ne, klapka, kterou si režisér v úterý den před vraždou poslal pro prášky, měla sice příležitost vyměnit jednu uniformní tabletku za jinou s jeho skinem, ale dokonale jí scházel jak motiv, tak přístup k jedu. Ty prášky byly totiž specialita, Režisér trpěl úpornými migrénami a běžné se dolory mu nezabírali. Specialitu mu proto předepisoval jeho bratr, ředitel farmakologického výzkumného ústavu, který vůbec, fu který vůbec fungoval jako soukromý lékař a zdravotní rádce celé Vejrovy rodiny. Velmi intenzivně se sice zabýval toxikologií, ale stejně jako klepka neměl ani on motiv, a mimo to prášky, mezi nimiž byl i ten osudný, vyrobili podle jeho předpisu v řadové lékárně. Vejr je nosil ve stříbrné dóze v zadní kapse kalhot. Stříbrnou dózu našli otevřenou vedle mrtvoly v posteli. Jouskin milosrdně, ale definitivně uspává. Podle lékařského nálezu nastala smrt těsně před půlnocí. Protože dózu nosil Vejr stále u sebe, a nikdy ji nedával z ruky, mohla do ní otrávený prášek propašovat pouze osoba, která se s režisérem intimně stýkala. Klapka to tedy se spolehlivou jistotou nebyla. Pravda, v den vraždy ji Vejr svezl s Barandova autem, ale důležité na jízdě bylo jen svědectví, že už ve voze snědl jeden prášek ze stříbrné dózy a stěžoval si na mimořádně prudké bolesti projevil také pochybnost, zda jeden prášek bude stačit a vyjádřil se, že si před spaním bude muset zít ještě jeden ten lejet. Metaforou však určitě nic nemyslel. Nevěděl, že to není metafora. Klapku vysadil na Václavském náměstí a kolem půl osmé dorazil ke své vile. Astronom naproti na terase zaujímal opět pozorovací postavení, jako večer předtím, Kdy v režisérově ložnici na okamžik spatřil dívku, ačkoliv obloha byla toho dne úplně zatažená. Když uviděl, že režisér přijel domů, šel se na večeře. Na vartu se vrátil v 8 hodin a vytrval přes neustále zataženou oblohu až do 11. V pracovně režisérovi vily svítilo celou tu dobu světlo, ale rolety byly stažené. Asi v půl jedenácté se na chvíli rozsvítilo světlo v ložnici a po zácloně přešla ženská silueta. Okamžik, jakoby nerozhodně, postála, pak se vrátila a zasla. Protože vinou špatně umíštěné lampy roletu v pracovně neoživovaly žádné zajímavé stíny, svědek se kolem jedenácté znudil a odebral se na lože. V 11:15 volal Weir svému asistentovi, že mu není dobře a není vyloučeno, že zítra nepřijde. Dal mu pokyny, aby sám řídil natočení několika detailních záběrů bez herců. Má prý bolesti v v boku a špatně se mu dýchá. Asi chřipka, i když červnu. Soudní znalec ovšem v bolestech snadno rozeznal typické příznaky počínající otravy hyoskinem. Těsně předcházející kritickému okamžiku, kdy oběť upadne v hluboký spánek. Pohyby v okolí vily a přesuny za osvětlenou roletou interpretoval pak prokurátor takto: 19:30 Weir se vrací domů sám a svědek odchází k večeři. 20:00 Svědek se vrací k dalekohledu. 22:30 Svědek vidí ženskou siluetu, která rozsvítí v ložnici. Vejde, zaváhá, vrátí se a zhasne. Kdo? Chtěl vědět prokurátor. Byla ona ženská silueta, když celý červen bydl vejr ve prokazatelně sám, pouze se synem, který se toho dne vrátil domů až pozdě v noci. Takže to nemohla být nějaká jeho přítelkyně. Je zřejmé, že mezi 19:30 a 20 hodinami, kdy svědek byl u večeře, dostavila se kvěle nějaká žena a veir ji pustil dovnitř. Ledaže ovšem vešla zadním vchodem. Pak to mohlo být dřív než spíš později. Možná, že chodila vždycky zadem, veir se obával prozrazení. Buď jak buď obžalovaná, neprokázala na inkriminovanou dobu alibi byla prý doma, ale svědky na to neměla. A mohla to tedy docela dobře být, a s největší pravděpodobností to byla, tvrdil prokurátor, ona jejíž siluetu spatřil astronom ve vile, kde se zastaženými záclonami odehrávalo drama. Vyvrcholilo asi kolem půl jedenácté. Tehdy došlo k háce. Rozčilný Vejr poslal obžalovanou do ložnice, aby mu přinesla prášek z dozy na nočním stolku. Na takovou příležitost obžalovaná čekala. Vešla do ložnice, rozsvítila, ale k posteli a k nočnímu stolku vůbec nepřistoupila. Nebylo třeba. Prášek z jeho skine měla připravený u sebe. Chvíli počkala, to se jevilo světkovi jako zaváhání, potom se vrátila do pracovny a podala prášek Vejrovi. Vejr jej spolkl a obželovaná brzo na to odešla. Mohlo to být po 23. hodině, kdy už svědek odešel spát. Ve 24.00, přesně dle jízdního řádu Hyoskinu, byl dle odhadu soudního lékaře režisér Vejr Mrtev. Poručík zvedl oči od spisu. Lampa se zeleným stínítkem vydělovala z na pokoje pouze jeho tvář, kterou laskavější lidé přirovnávali k měsíci, zlomyslnější k dolku. Fortisimové orgie vedle vyvrcholily, mečivý hlas televizoru zpíval cosi, zdálo se o svatém vítu. Poručík usoudil, že to musí být něco jiného. Jak by se národní svatyně mohla dostat do bybítu, Přesto vstal, pootevřel dveře. Uviděl svou dceru Zuzanku, hledící vytřeštěným zrakem namazeně vypadajícího mladíka, i již se na obrazovce nechutně kroutil, doprovázen racháním kytar. V pozadí stál opravdu velechrám a v tom Zuzanka nahlas podotkla k vedle sedícímu bráškovi. Já ho miluju, toho kluka zdeformovaného. Poručík s povzdechem zavřel dveře a usedl do nožky. Estetické ideály generace jeho dcery se pronikavě lišily od jeho vlastních představ o estetických ideálech mladých dívčí generací. Byl by pochopil, kdyby Zuzanka nahlas projevovala milostný cit například k mladému Vejravi. Jenže naopak, Pamatoval se, že fotografii cukrového páru, kterou ze služební horlivosti přinesl domů, komentovala Suzanka jakési přítelkyni slovy Ona je pěkná, ale ten vylízanec, tak jalovýho hezouna, jsem snad v životě neviděla, ty jo? Přítelkyně potvrdila vylízancovu unikátnost. Najednou poručíkovi světla nepatrná naděje. Mimo jakoukoliv pochybnost, on sám do kategorie headzónu nepatřil. Jenže naděje hned zas pohasla. Dívka, která zavraždila Vejra staršího, mimo jakoukoliv pochybnost, nepatřila ke generaci jeho dcery. Zavřel oči. Zrakem vzpomínek spatřil pohublý, jakoby dychtivý, ale spíš zoufalý obličej, který bez líčidel mluvil pravdu. Poručíka dojímal, a dojítí se soustředovalo v srdci. Podívejte se na mě, pane poručíku, řekla dívka naléhavě. Co pak bych toho byla schopná? Na chvíli jsem měla úplně jak cvok, to je pravda. A kdybyste ho našli v posteli uškrceného, tak jsem to udělala já. Jenomže mě afekty vždycky hrozně rychle přejdou. Víte, jak se vám říkala, jak jsem večer předtím u něj doma vyváděla, jak zhrzená služebná? No, a už cestou domů mě z toho bylo trapně, a ráno jsem se musela málem omluvit, jak jsem si přečetla votý Laštovičkový, a napadlo mě, že to možná touhle hrůzou převobsazuje kvůli mě. Pane poručíku, v afektu by ho možná byla uškrtila. Byl to stejně pěkný děvka Švičů. Vyču... Omluvila se slušně. Ale co pak afekt může vydržet na to, abych naši magistře ukradla hyoskin, nějak ho dostala do tabletky, kterou bych taky musela ukradnout, a pak abych to smrťácký semínko nosila celý den až do noci sebou? Když se mnou tabene až do té doby neměla zdání, že nějaký hyoskin existuje, to jsem se dověděla až od prokurátora. A kdybych už chtěla někoho otrávit, asi bych šla na vuchomůrky. To víte, na klasickém gimplu se přírodní vědy zanedbávaly. Vy máte klasické gymnázium? Podíval se poručí. No mám, dokonce biskupský, řekla dívka. Proto taky zpívám po těch pajzlech. Proč proto? Chtěl se zeptat poručík, ale pak pochopil, Vzpomněl si na dobu, kdy absolventům biskupských gymnázií bylo dosti nesnadné pokračovat ve vzdělání na vysokých školách. A vycházela mu, protože ze spisu znal jinak pečlivě tajené datum dívčina narození, do období, kdy nočňátkům bylo 18. No řekněte, pane poručíku, co pak by mě afekt vydržel na to, abych někde scháňala lékařskou toxikologii. A proč bych to dělala, když tyhle prstíčky by dokonale zvládly ten jeho kurevnický kr... Promiňte. Nic se nestalo, pravil poručí. Inu. A odtušil potom klasicky. Takové případy byly. Protahovaného afektu, myslím. U těhle mm, eroticky motivovaných vražd se dějou někdy věci přímo k neuvěření. Nečetla jste například o případu člena závodní stráže z komárna. Dívka zavrtěla hlavou. Tak je hoskin? Ne, řekl poručí. Pistole, ale o to tam nešlo. Ten člen závodní stráže víte, byl neobyčejně malé postavy. Mindrák přikývla. Inu, ano, a jednou když šel v sobotu odpoledne po práci kolem jedné zahrady. Uviděl tam mladého soustružníka, kterého znal z továrny od vidění. Ten tam seděl s jakousi velmi hezkou dívkou. Chápete, toho mladíka znal jen od vidění a dívku neznal vůbec. Ale to stačilo. Zastřelil je? Je ne, pravil poručík. Vlivem, jak jste správně řekla, komplexu méněcenosti se dostal do afektu utíkal zpátky do továrny, a to byly skoro tři kilometry, tam vypáčel skřínku, sebral pistoly a vrátil se pěšky k té zahradě, pořád v afektu. Vy mě valíte, ohradila se dívka. Vypadá to nepravděpodobně, ale tak se to stalo, řekl smutně poručík. Ti dva už na zahradě neseděli. Strážní vnikl tedy do domu, ani tam je nenašel. A tak, s nás zhromážděnou žádlivostí, postřílel mladíkové rodiče a dva bratry. Celý afekt uzavřel kriminalista. Trval téměř tři hodiny. Teď jste mě zdrtil, pravila dívka. To mi teda už nikdo nebude věřit vůbec nic. To je potom už těle záležitostech opravdu všecko možný. Netušila, jako vyslovila pravdu a jak se o ní v průběhu příštích dvou let, která stráví v daleké cizině, dokonale přesvědčí. Ani poručík to tehdy netušil. Obrátil list ve spisech a začetl se do výpovědi režisérova syna. I ta dívce tenkrát přitížila. Jo, nějakou hádku jsem slyšel. Jenom matně, mám pokoj v podkroví a o co vy, milenky, mě nezajímají. Nějaká ženská tam ječela. Jestli obžalovaná, to nevím. Ženský, když ječej, mají úplně všechny, úplně stejný hlas. Jo, to bylo v úterý. Ve středu jsem to trochu natáh. Vrátil jsem se až po půlnoci. To už bylo ve Vila ticho. A ráno jdu vzbudit tátu, protože máma je už víc jak měsíc v poděbradech. Měli jsme jít brzo do Aťasu, a on tam ležel a byl jaksi po něm. Já jinak vydržím dost, ale když jsem poznal, že je táta studený, udělalo se mi na levačku. Málem jsem tam omdal. Ovšem neomdlel. Zavolal na policii a omdlel někdo jiný. A poručí, když v reminescencích dospěl až sem, náhle jako by ožil. Vymrštil se z lenožky a zazíral do tmy pokoje. Před sebou, v místech, kde se na stěně slabě lesklo zarámované osvědčení vzorného pracovníka V.B., uviděl tvář mladého vejra. Tu, na níž Zuzanka shledala je nezajímavé jelové hezounství. A pak mu vedle ní, před zrakem fantazie, naskočil obličej lékařovi dcery. Permanentně a trochu příliš promyšleně udivený, jak říká, takovou napodobeninu, to teda. Takže je mi to vlastně teď divný, proč mi tu roli vzal. A poté oba obličeje zmizely a objevila se dívka v šatech z kobercové látky. To už neseděla za stolem. Stála, podávala mu zmozol na tělou ruku, trápila ho šedivýma očima a na něco si vzpomněla. Teď mi to došlo, pane poručíku. Dejte mi tu fotku. No, těch dvou nádherů, a když jí poručík ještě jednou podal výstřižek z novin, zahleděla se na ní upřeně a pokračovala. No jasně, už to vím, co mě na těch dvou bylo divný. Mrkněte na to, vrátila fotografii poručíkovi. Poručík mrkl, ale nechápal. Dej to by je do očí, pravila dívka netrpělivě. Jsou si přece děsně podobný. Poručík zíral a najednou to viděl. Jemnou, nenápadnou podobu, jako by tvář lékařovy dcery téměř neznatelně pronikla do tahu režisérova syna. Tak nějak uvědomil si, jako shledával dost těžce sice schodné rysy na kulaté tváři své dcery Zuzanky a na ještě mnohem kulatější tváři syna Pepíčka, za o něch občasných manželských sporů o tom, po kom se ty děti vlastně vyvedly. Z nevysvětlitelných důvodů neměla paní Borůvková ty spory ráda, ačkoliv jinak se hádala s chutí. Ubohý poručík nikdy nestudoval genetiku a tak ho nikdy nenapadlo to, co kdysi háralo v hlavě jisté příslušnici s nádherným drdolem, jež se později provdala za mozkového chirurga. Poznámka. Proč tenáře, kteří nečetli knihu Smutek poručíka borůvky? Příslušnice s drdolem tam vystupuje asi v té roli, v jaké v říších pro pátera Noxe vystupuje Eva Adamová. Na rozdíl od poručíka má příslušnice jakési ponětí o genetice a proto se jí nezdá, že by žena s šedivýma očima a modrooký muž měli spolu dceru s očima jako zelenooká kočka. Šedoká paní Borůvková byla kdysi poručíkovou žákyní, v době, kdy ještě vyučoval tělocviku na vyšší dívčí sociální škole. Bezprostřední pohnutkou k svatbě byla právě zeleno oká Zuzanka, která se, ku podivu plně vyvinutá, narodila v pátém měsíci, počítáno od svatby. Za mnou si čelo, vyjeveně se rozlédl po pracovně jako by omámen dovrávoral pak ke knihovně, chvíli hledal, vytáhl tlustou knihu, jakýsi slovník, donesl si ji psací stůl a netrpělivými prsty otevřel u písmene A. Docela na konci našel heslo. A je testikulární. Nepřítomnost mužského semene v ejakulátu. Odvozuje se o od to, že prvopohlavní buňky nevcestovaly do zárodečné žlázy při jejím tvoření v šestém až sedmém týdnu intrauterního života. Prognóza velmi špatná a léčení nelze mnoho podstatného dosáhnout. Poručík upřel modré oči do prázdna. lehounce se se usmál, potom však rychle zesmutnil. Nyní máte v ruce dostatek stop, Vezmete-li také v úvahu, že v povídce se hřeší proti jednomu z přikázání pátara Noxe, nebude pro vás těžké označit pachatele a motiv činu. Ovšem je třeba vydedukovat, nikoli uhádnout. Opět seděla proti němu a zase byl mezi nimi stůl, jenomže tentokrát mramorový stolek se cestní kavárny Paříž. A šedivé oči lemovalo sice bludné, ale za to krásně profesionální malování, jaké bylo právě v módě. Z jejich skutečných let prozrazovala nyní tvář je něco kolem dvou třetin a poručík se opékal na rožni potlačovaného citu. Nedalo se s tím nic dělat. Marně si připomínal dívku jinou, s chodou okolností také Evu, tu, co si vzala mozkového chirurga, Ačkoliv jejich vztah by obstál i před nejpřísnějším spovědníkem, stala se přesto s přičiněním žádlivého praporčíka Málka příčinou obrovského a patetického domácího vystoupení paní Borůvkové, předváděného po několik dní s pravým italským elánem. Při té vzpomínce se poručík otřásl, ale pohlédnuv na dosud pobledlou tvář před sebou, Zkrášlenou ještě čerstvým zásahem kadeřníka, peklo vzpomínky ustoupilo trýznivému ráji přítomnosti. Altem jež prozrazoval zpěvačku, říkala dívka s obdivem: Pane poručíku, to je teda ještě neuvěřitelnější než ten člen závodní stráže. Upozorňoval jsem vás, že mm, in eroticis. Poručík si vlastních zbytků učeneckého jazyka dovolil použít jen proto, že dívka měla klasické gymnázium. Nějakého vytahování byl dalek. In erotikis není, pokud jde o kriminalistiku, nic vyloučeno. Ona pravil. Se sice dávno smířila s jeho milenkami i s tím, že už jí nemiluje, ale s čím se smířit nemohla, bylo poznání, že ji vůbec nikdy nemiloval. Ani hned po svatbě, když o jeho citu byla pevně přesvědčena. Že si ji nevzal z lásky, ale kvůli jejímu otci, kterého potřeboval ke kariéře. A to jí stačilo jenom to, aby to poznala? Stačilo. Všimla si toho stejně jako vy. Prostě ženský instinkt. Ten bych potřeboval. Poručík toužebně zabrejdil po dívce. Kdybyste například vypatřila k mé pátrací skupině, pravil a váhavě dodal. Jedna soudružka se nám nedávno vdala, nevím, jestli u nás zůstane. Maturitu máte, udělala byste si kurz a... Dívka však zavrtěla hlavou. Kde pak? řekla. Nezlobte se, pane poručíku, ale já mám vražd na smrti dost. Už jsem podepsala smlouvu s Prago koncertem do ciziny. Poručíková tvář učinila přesně to, co se popisuje v románech. Protáhla se. Do ciziny? Tak jeho hlas poznamenalo hluboké zklamání. Už jo, vzdychla dívka. Sice mě, jak se říká, rehabilitovali, jenže lidi, to je vám jasný, tomu u ženský a v takovýmhle případě nikdy úplně věřit nebudou. Bůh jak to bylo, že jo? Taková nějaká bardáma, to známe. Udělá na soudce oči. Oni jsou to taky jenom chlapy. Teď víte, pane poručíku, jak to chodí? Vám to nemusím vykládat. Řekla a poručík se začervenal, protože si to vyložil jinak, než to dívka myslela tak budu teď dělat exportní československou bardámu po všech barech světa, pravila. Procenta z příjmu ve valutách na Prago koncert, aby náš milovaný socialistický stát dostal nějaký vočkodný za tu vostudu, co mu po těch barech světa nadělám. Tam ale můžu, tam mě neznají. Tam nevědí, že jsem otrávila jednoho pána, a jedině díky tomu, že jsem se vyspala s třema prokurátorama a se jedním senelným soucem, tak mě pustili. Říkala to trpce. Vždyť to nebude tak zlé, pokusil se poručík, ale zpěvačka jen mávla rukou a dala si srdečného šluka z cigarety Philip Morris, kterou jí poručík věnoval. Krabičku koupil kvůli ní. Sám nekouřil, jedině občas v nepřítomnosti mladých dívek Veržinka. Necháme toho, ne? A povídejte. Tak ona si taky všimla, že jsou si podobní? Všimla. A k tomu si v tom článku přečetla tu zajímavost daty narození 31.12.1948 a 1.1.1949. A v tom druhém článku v Lidové demokracii že Hejduková roli odmítla na přání svého otce. Pak už si stačilo vzpomenout, jak důvěrně se s Hejdukovými stýkal její manžel v Brně, ještě v době, když si ho brala, a nějaký čas potom, než se přestěhovali do Prahy. O doktorově chorobě už ani nepotřebovala vědět. Instinktivně pochopila, proč byl doktor Hejduk tak energicky proti tomu, aby se jeho hezká dcera blíže se známela s mladým Vejrem. A ten je. Vejruv bratr je známý toxikolog a ona k němu léta chodila jako k důvěrnému příteli a lékaři. Měla volný přístup do jeho ordinace i do bytu. Dívka potřásla hlavou a pravila nelogicky. Chudák magistra Kořenáčova, kolik jí asi daj? Obávám se, že hodně, řekl poručík. A je v tom nevině? Inu, myslím v případu vraždy režiséra Vejra. V tom ano, to jistě, přisvědčil poručík. To udělala Vejrová. Spodě brat, kde byla na léčení, je do Prahy autem něco přes hodinu. Po večerce vylezla oknem, měla v sanatoriu samostatný pokoj v přízemí. A v půl desáté byla v Praze. Do vily vešla zadním chodem, protože od něho měla klíč, takže astronom neviděl. Mimochodem, ten byl taky odsouzen podmíněně pro voyerismus, pravil poručík. Pro cože? Myslím, že tomu, že se tomu někdy také říká šmírování, vysvětlil poručík. Tomu přeju Votrapovi, astronomický dalekohled. Měli mu to dát bez podmínky. To bohužel nešlo. Byl jinak zachovalý, pravil poručík. No a v půl jedenácté dala manželovi jet a o půl noci byla už zase zpátky v poděbradech. Starý kriminalista se odmlčel. Secesní kavárna, příjemně potopená v podvečerní šerosvit, jaký tak schází veřejným místnostem éry laminátu, Vzručela hovorem starých žen na čálky čaje. I dívka mačala. Na v modrém sáčku se jí leskly starobylé mosazné knoflíky. Úzkostlivě dbala, aby byla vždy podle módy, a poručí borůvku to nevysvětlitelně dojímalo. A snad proto, že bylo už možná trochu pozdě. Potlačil v hlavě ty tři tečky a pravil: Je to vlastně případ plný erotiky. Doktor Hejduk se ani tak neobával toho, že by mu dcera zběhla z medicíny, jako toho, že... že... že by se mu vyspala s vlastním bratříčkem. Nebo možná dokonce s vlastním tatínkem. Pravila dívka věcně. Krásnej ojdy páček. Oni o tom neměli páru, že jsou k ní v příbuzenském vztahu? Ne, paní Hejduková to nikomu neřekla, a doktor si to vydodukoval, až když se podruhé druhé oženil. Nemohli mít děti a on se dal vyšetřit. Testikulární azoospermie je vrozená. Ale no co? Pravila dívka a poručíkovi se zdálo, že přece jen příliš cynicky. Hned jí však omluvil. Vzpomněl si na všechny ty pajzly Jáchymovského Eldoráda. Mohli si děti užít, v téhle zvrhlý době by to ani nebylo to nejzvrhlejší. Inu, snad ne, připustil nesluživní poručík. Mimo to si myslím, že by k tomu ani nedošlo. Hele, teď k tomu dochází téměř pravidelně, řekla dívka povzbudivě. Já vím. A už je mladý vejrie, řekl bych, je Dnešním mladým dívkám alespoň pokud mohu soudit podle své dcery, se líbí spíš o šklivci. Takový neckář, řekl. Vám se nelíbí neckář? Dívka zavrtěla hlavou. Mně se líbí Gerard Filip, pravila zasněně. A po něm už vlastně doopravdy nikdo. Poručík zesmutněl. Znovu se v něm probudila naděje. Hodkovička hraje jeden jeho starší film. Fan, fan tulipán. Nešla, odkašlal si, zcela klasicky, nejsa si vědom toho starého kliše, tak životu vlastního, které právě naplňoval. Neměla byste některý večer? Dívka na něho pohlédla šedivýma očima. Už na to ani nepotřebovala instinkt. V poručíkově tváři to bylo napsáno palcovými titulky. Jenomže byla teprve třetí den z basy venku a měla toho dost. Na dlouhou dobu. Aspoň si to v té chvíli myslela. Vůbec si neuvědomila, že za svou svobodu děčí vlastně poručíkovi, nebo dívky jsou vždycky nevděčné. A zavrtěla hlavou dřív, než smutný poručík dokončil otázku.